Holky to umějou, holky se nebojí. Holky se nebojí, jo. Tak je. A bude už zahrávě, co bude dál? Tak jo, holky ještě nesal. Holky ještě to... Oh yeah. Tady jsi nějakou fiši chtěl, nebo? Ještě budu to všeho způsobky hadru. Pěkně, hlavičku. Hlavičko, chlasta. Pračuji. Nestačím přibližovat. Já Petra jenom. Petra by měla, jak to ukážeš. Petra, pohled taky. Kraškaš na věro! Pojď, Peťo, pojď! Holky to valou slušně. Holky, jaký action. Vemte si příklad Skuby. Skuby. Pěkně. Je tak dále. Roni, odvaž se! Přibližuj to! Já neumím! Soroška! Není! Ovrá! Soroška! Je, Roničko! Roniška! Nebně prasko, obě si! Ne, prasko! No!